Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí blíženci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já jsem teď úplně plně soustředěný na ten výklad, ještě jsem ani vlastně karty nerozložil, že jsem úplně stih, ale uvidíme. Ano, to je jedno, že jsem potichu, co? No, je tady hodně zdravotních potíží, jako zdravotních těžkostí. A tak jak jsem třeba hovořil tady u té brány do tmy o nemocích, tak vy tady máte našlápnuto ze všech znamení do posud nejvíc, aspoň to u vás teda karty akcentují hodně. A vyloženě tady jsou jako zmíněné kosti, jo, že pozor na zlomení, vyvrtnutí, no spíš kosti, zlomení. Zlomení ruky, zlomení nohy. Je tady cítit jako síla, jako obrovský tlak, takže pozor na to, abyste se někde nezašprajcli, abyste od někud někam taky nespadli, protože tadyhle máme blázna, který je hlavou dolů a stejně tak i císařovnu hlavou dolů. To mi skoro přijde, jako když se rolují jako v autě, jo. A to dítě je tady v pořádku. Ale mně přijde to zašprajcnutí tady jako velmi, velmi silně.
Nakonec se tady ukazuje, že všechno je jako v pořádku, že jako všichni přežili, ale je tady nějaká jako dlaha, nebo je tady nějaký jako, jo, je tady postel, pan Hlíček v posteli, je tady hůl, o kterou se opírá. Takže je vidět, že ty karty jako v tom prvotním škraloubu, který ukázali, jako ukázali na nehody, zlomeniny a nemoce. A to zavalení tam je poměrně dost jako cítit. Jako z těch holí neobvykle mám pocit toho, že se to na mě jako chruje, že to na mě padá. A přitom jsem se tomu mohl vyhnout, jo, protože ten blázen je jakože tak rychlej, že si nevšimnul, že se řítí do toho nebezpečí. Je to také bezohlednost druhých lidí. Možná, že tím, že jsem se dostal do situace, do které dostal, tak vlastně to nebylo, že moje vina. Jo? A bezohlednost druhých lidí způsobila, že a mojí vinou bylo to, že jsem se chtěl vydat novou cestou, novým směrem. No a kdo to mohl tušit, že prostě ti druzí mi tu ruku nepodají, že ti druzí mi nepomůžou, že mě někde nechají. I mi tam chodí, že jsem počítal s pomocí druhých lidí, ale vlastně jsem zůstal na holičkách. A o to víc se mě to jako dotýká, že tady je ta císařovna, která může znamenat například, že těhotná žena se dostane do nesnází. A teď se mi vybavuje, když to teď tady pomenovávám, jak jsem o své dovolené jel vlakem, ve kterém jela matka, měla sebou jedno dítě v kočárku, dvě malé roční, dvouroční holčičky a jednoho kluka sedmiletýho. A to, co se stalo, bylo, že jsme nabourali s tím vlakem do auta, které prostě bylo na přejezd. Uvízli jsme v tom vlaku prostě na 2 hodiny plus dalších 2,5 hodiny trvalo, než jsme se prostě jako někam dostali. A mě chodí jako, nebo vlastně to, co mě překvapilo v tom vlaku, bylo, že mladý holky koukali na ní jako na mámu, jako takovým vyčítavým pohledem, no tak když si stará šla do vlaku s tolika dětma, tak si tady teď s nima poraď sama. Překvapili mě všichni chlapy, kteří měli prázdné ruce, že nenabídli žádnou pomoc. A já jsem tam byl jakože s Amálkou v tašce, s longboardem, s batohem a ještě jsem jakoby nesto dítě. To není jakože, jak to mám říct, že bych se glorifikoval, ale že mě vlastně překvapilo, jak nikdo nepomohl. A to je ten druh té neomalenosti, o které já tady hovořím, jo? Že vlastně jakoby všichni blbě čumějí, ale nepomůžou, nepřiloží ruku k dílu. A ta císařovna, možná proto jsem to tady vzal tak jako osobně, to já cítím jako, že potřebuje úctu, jako, že dává život, ne? No tak jí pomůžeme, ať se dostala do té situace svým přičiněním nebo přičiněním někoho jiného, to už je jedno, tak prostě jí nabídnu pomoc. Co mi to udělá? Takže to je jakoby, co tam cítím jako ohrožující, plus mi tam přišla figura matky, jako jo, dobře, možná jste něco svojí matce říkali, možná jste ji varovali a přesto udělala nějakou chybu a dostala se do těch potíží, ale přesto mi chodí, protože dala život, tak jí přeci náleží nějaká pomoc, jo, nějaká pomocná ruka. Neříkám přebírat odpovědnost, říkám pomoct z té situace. A to je to, co tady v těch kartách jako hodně cítím, že
se tu někdo dostane do potíží, ze kterých se sám nemůže dostat. A nebo velmi těžko. Úplně se mi tady chce teď brečet, když to říkám, jako jo, že v tom cítím opravdu hodně jako nervů. Tak, vytáhneme si kartu ze zlatého kartopáru. Odlož vše, co už nepotřebuješ. Jsi příliš zatížený minulostí. Zůstaň ve svých pocitech, ať jsou jakékoliv. Tím, že je přijmeš, se může něco změnit. A stojíš na novém začátku. Je třeba začít úplně od nuly. To, co je ti nejblíž, se ti snaží povědět něco o tom, co je dál. Teď, když tu kartu čtu, tak mě k ní chodí, že třeba když se teď podívám zpětně na to, co se stalo v tom vlaku, tak to bylo vlastně symbolem tohohle z toho. Odlož v tom vlaku vše, co už nepotřebuješ. Byl jsi zatížený příliš minulostí. Zůstaň ve svých pocitech, ať jsou jakékoliv. Ano, ano, jako těch pocitů tam bylo hodně, jako dělo se toho tam hodně. Tím, že je přijmeš, se může něco změnit. Mně se vlastně tenkrát moc líbilo, že ta matka jako dovolila svým pocitům proudit. Teď byla jako, teď má pocit jako strachu, byla ustrašená, teď má pocit jako lítosti, je lítostivá. Všechno tam jako krásně plynulo a viděl jsem, jak jí to moc pomáhá a jak to sklidňuje ty její děti. Jo, že teď se mohla zhroutit, teď mohla pokračovat, teď mohla zase zabojovat. A to mně přijde, že ta karta vlastně krásně popisuje. Tím, že je přijmeš ty pocity, se může něco změnit. Můžeš třeba pokračovat dál v té cestě. Jo? Ty překážky třeba na chvíli ztratí svoji sílu. Je třeba začít úplně od nuly. Může tam potom přijít myšlenka. Tak jo, tak možná už nemám jezdit vlakem, možná už si mám koupit auto. A to, co je ti nejblíž, se ti snaží povědět něco o tom, co je dál. Teď mi chodí, že třeba tím, že jsem pomohl té ženě, tak ta žena si mohla uvědomit, nevím, domnívám se podle téhle karty, třeba o tom, že její muž, který je někde dál, má stejné kvality, jakože ho potřebuje pro svůj život, třeba ho v tu chvíli docenila. Rozumíte mi, co tím chci říct? Jo, že jde o to, co doceníme v té situaci. To, co je ti nejblíž, se ti snaží povědět něco o tom, co je dál. Tak. Tak takhle. Tak se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.